No, my jsme zrovna se chystali dělat fyziku. Na test z fyziky. Jsme se zrovna chystali, v rámci distanční výuky. Jo. Takže je pravda, že nás to trošku zaskočilo víc než ta fyzika, protože teďkon probírají zrychlení, dynamiku, no. Jo, prostě takový jako libový záležitosti. Bylo to příjemné odreagování od toho se, protože už mi to leza na mozek. Takže to bylo jako pozitivní určitě. No, tak byli jsme takový jako, tak jsme se na sebe dlouze podívali a já jsem řekla, že to musíme probrat samozřejmě, protože jsem to nechala na Natálce, to rozhodnutí, jestli jako jsem jít nebo ne. Protože přece jenom. Už tady mamka byla několikrát. Už má doma prostě důležitější slovo. No tak já myslím, že se asi jako nevyhne tomu spojení matka s dcerou. A modeling možná něco, jak jako to začalo. No, možná nějaká taková ta jako ten... To je jako jestli jablko padlo nebo nepadlo daleko od stromu, ale, no, no. Ale jinak samozřejmě u Honzy je jasný, že to může zajít kamkoliv a je to vždycky fajn. Jestli budeš do soutěže Miss? No, upřímně to nějak neplánuju, je možné, že se to změní, ale není to cesta, kterou se chci vyloženě jako vydat a jít tím směrem. Mám možná trošičku jiný priority, než být jako výhrkyně nějaké tyhle soutěže, takže uvidím, co se ke mně přijde. Jestli už ho to někdy jako třeba nepřestane bavit, že fakt jako každý pomalu každý večer, jako tři hosti a je to takový, že fakt jako hodně toho povídání a jestli třeba jako, jaký to pro něj je, jako jak to, já chápu, že on má praxi a tak dále, ale jak mě to jako vždycky zajímá, jestli fakt je to takový... Jako, jestli ho to fakt tak baví, jak přesně vypadá. Přesně tak. Jsem to nemohla namačknout. Jako přiznám se, že já trošku nervózní jsem a vlastně možná víc, než bych tady byla sama, což si myslím, že pochopí všichni rodiče, kteří teď to sledují. To určitě, já se snažím tu trému nemít, protože vím, že když ji mám, tak se automaticky tak jako uzavřu do sebe a nebylo by to takový, jako kdybych ji neměla, takže se snažím být tak jako otevřená. Samozřejmě ta tréma přijde automaticky, ale budu se snažit to nějak aspoň nedávat najevo. Děkujeme.